Zdravím všechny, ale především ty, co se dívají na tohle video, jméno Handy, jsem asi tomu dalšího dayvlogu. Jak jste si mohli všimnout, tak předešlý dva dny jsem nic netočil. Pokud to udělám tak, jak to mám momentálně v hlavě, tak jsem vám udělal vyprávění z toho dne, takový prostě povídáníčko, příběhy, co se v ty dva dny dělo. Netočil jsem z jednoho prostého důvodu, a to, že se toho dělo tolik, že prostě nebyl prostor. A když už byl prostor, tak vždycky někdo na pokoji spal. Konkrétně Pepa nebo Patrik. Každopádně to je vedlejší. A prostě přišlo mě blbý třeba i zajít do vedlejší místnosti, si natočit vlog, když oni tady spějí, jo. Nechci je přece jenom budit. Každopádně teda naše týmový video není. Náš tým se rozhodl, že nebudeme točit. Což mě samotnému hlava nebere, já jsem se na to točení těšil, ale prostě náš tým není komunikativní, ty lidi jednotlivě jsou v pohodě, ale jako kolektiv jsou prostě, furt do sebe rajou, nadávají si, šikanujou se slovně, teďka už i trochu fyzicky, což mě prostě strašně mrzí, každopádně snažím se to nějak překousnout, přece jenom zítra už jedeme domů, tak bude konec, ale kdyby tohle mělo trvat třeba ještě týden, tak to fakt nedám, prostě vidět, jak oni se navzájem šikanujou, tam se vytvořily takový sekty, prostě asi 4 skupinky, které se navzájem do sebe pouštějí a prostě není to pěkný. Každopádně naleďme se na trošku pozitivnější téma. Dneska ve 3 odpoledne je nástup jako vždycky a budou se promítat táborový videa a myslím si, že by to mohl vyhrát Koran, ten to má tak sakra dobrý. Tím neříkám, že ostatní youtuberi to nemají dobrý, jo, ale nevěděl jsem to. Koran to má tak super, že by to mohl vyhrát. Ale tam jsou věci, které třeba prostě ty děcka tady ani nepochopí, jo. Ty fakt pochopí jenom někdo, kdo zná Linkin Park, jo. Linkin Park je vlastně téma toho jeho videa. No každopádně, mimochodem máme tady strašný bordel. Fakt strašný bordel. A teďka jsou 2 hodiny odpoledne a já se jdu asi někam podívat ven. Venku jsme teda natočili jedno videjko, který bohužel asi na hlavním kanále nevyjde v takové podobě, v jaký je, protože strašně moc informací s tím už vůbec nesedí, možná to ani pravděpodobně nevydám v žádné formě, prostě to necháme a někdy třeba za pár let si na to zareagujeme a uvidíme, jak jsem byl prostě v říti s tím YouTube, ale teďka už jsem v cyklu, takže to nemusím ani vydávat pravděpodobně. Každopádně to video je pěkně natočený, strašně dobře natočený, díky Marťa za zapůjčení objektivu, ale kromě fotek teda nic z toho vlastně nevzniklo, ale video bylo dobrý a užili jsme se natáčení se Čmekem. Jak můžete vidět, za mnou je momentálně příroda, což znamená, že i díci vycházejí ven. Momentálně jsem točil konec na YouTube. Konec s těma sračkama, který tam provádím. Videjko jste už pravděpodobně před několika dny, možná i týdny, nevím, kdy tohle video vydám, snad brzo, viděli na YouTube. Pokud jste ho ještě neviděli, tak se ne určitě mrkněte. A ještě jednou děkuju Čmekymu za kameramana, dejte mu subscribe a všechno bude super a bombastický. Každopádně momentálně probíhá vyhlášení těch týmů, my jsme samozřejmě poslední, jak jsem říkal, netočili jsme video, takže máme asi 50 bodů. Jsme na 8. místě, s tím, že 7. místo má asi 120, takže jsme kurva v prdeli. Sorry za zprostý slovíčka, už nebudu family friendly, sakra. Každopádně, momentálně jdeme zpátky na hotel. Já půjdu nějaký videjko se stříhat na zejtřek a pak dáme OUI! OUI! OUI!